abych dostala tu loutku. Ne, to si dělám legraci, tak pro mě to je čest, já se moc těším na Jana Krause a považuji to za vyznamenání, že tu můžu být. Těším se prostě, no, je to pro mě svátek. A dokonce dneska má můj syn 22. narozeniny, tak jsem dostala dárek. No, já si myslím, že se mě bude ptát na to, že jsem herečka a že zároveň mám novou pracovní pozici, to znamená, že jsem kouč rétoriky primátora hlavního města Prahy, tak já si myslím, že se mě bude ptát na tohle, no, možná se bude ptát na něco jiného, ale vzhledem tomu, že on je rétor číslo jedna, tak předpokládám, že může to odvést úplně někam jinam, ale uvidíme. Zeptala bych se, protože já jsem také z židovské rodiny a vím, že kdysi jsem zaznamenala informaci, že jeho tatínek údajně odešel z domova a nikdy se nevrátil. A mě ten příběh toho tatínka zaujal, že odešel z domova a nikdy se nevrátil, ale pak už jsem se nedozvěděla, jak to dopadlo s tím tatínkem. Ale to bych se neptala pochopitelně ve vysílání, to je spíš osobní otázka. Protože na to často si vzpomenu, si řeknu, ježiš, ten tatínek toho pana Krause tenkrát někdy odešel a kde je mu konec. Tak to by mě zajímalo. Já se cítím výborně, říkám, že já se těším a já jsem hodně ovlivněná Jaroslavem Duškem a ten mě jednou řekl, že talentovaný člověk využije příležitosti pro sebe. Takže já to považuji za příležitost o sobě něco říct veřejnosti. A to jsou ty pocity, které dneska mám. Vzpomínám právě na toho Jaroslava Duška, protože jsem mívala trému a bála jsem se. A kdysi jsme měli před premiérou a já jsem říkala, já se tak bojím, dneska přijde Jirka Menzel. A on mi řekl, že bys měla být šťastná, že přijde Jirka Menzel. Takže se těším. Těším se na Jana Krause, protože to je ohromnej sympaťák a těším se na publikum a i se těším na ty otázky, protože já zároveň teda opravdu, řekněme, učím rétoriku primátora toho času pražského. A když to zní nadneseně, takhle a tak se těším, jak jsem schopná, chci prozkoumat svou schopnost odpovídat Janu Krausovi. Je to pro mě vlastně zkouška a já se potom dám známku nakonec. Tak doufám, že obstojím aspoň, řekněme, na dobrou.